Takže čau lidičky, vítejte u tohoto videa. Podle názvu jste poznali, že toto video není tak obvykle, že není jen tak pro zábavu, že pro Foxy TV. Jo. No, můžeme si říci, že Foxy TV je boží youtuberka. No. A protože jsem jí napsala do komentu, že ať se podívá na můj kanál, že tam má video, tak to je právě to video, taky podle názvu to pozná. Tak. Nevím, co kecám a jdeme na to. Tak Foxy TV, to je pro tebe, myslím, že se ti to líbilo, jestli jo, tak můžeš dát like. A vy také. No, takže teda to by bylo vše. Mějte se hezky, pečupsky a čusák. Jo, ještě něco, Foxy TV. Tohle je Foxy. A tohle je Mango. To jsem dělala. Malá ukázka. A něco to umí. Otevírat tlamu, to samý Foxy. Pardon. Tak. Toto bylo vše, mějte se hezky, pečupské, čau.